Dobrý den, dámy a pánové! A dneska tu máme další video se 100 hráčema. A bude to zase takový menší experiment, jako když jsem je zavřel na tom jednoblokovém Minecraft světě. Akorát, že tentokrát svět není jeden blok široký, ale hráči budou na opuštěném ostrově. Ano, tady na tom ostrově se spawnou, tady to je hlavní ostrov a budou muset perfektně využít všechny materiály, které mají k dispozici, a to hlavně dřevo. A já jim budu pomáhat co nejméně, aby to měli co nejtěžší, ale nebojte se, dřevo se dá ještě získat tady z těch lodí. Ty jsou tady tři, jedna tady, tamhle a tamhle. Boom, pak tady jsou ještě dva takový mini ostrovy tady, nic moc. Tady je i jedna ovce, nice. Tady je ještě speciální džungle ostrov, kde je tady ten super tlustý strom. A už to vidíte, tady je taky taková menší specialitka, podvodní chrám. A tady nahoře ještě letadlo přelítává tady zrovna nad ostrovem, se vzácným nákladem tady v čestce. Docela solidní. No a jako vždycky vyhraje ten, který přežije jako poslední. No teď vy už to vlastně znáte, nemusím to tady vysvětlovat, takže dejte odběr, už nebudu zdržovat, jdeme na to. OK, tak jsou tady všichni. Vítám vás tu. Domácí nudle, jo? Jako můj favorit. Haha. Kde si myslíte, že jste? Doma. UHC. Na ostrově. Opuštěný ostrov, tyjo, tady ten ví. Jste na opuštěném ostrově. Budete hrát normálně Minecraft, těžit, stavět a další věci. Kdo přežije jako poslední, vyhrál. Nebudu vám dávat dřevo, tak s ním šetřete. Všichni, kdo budete mít dřevo, spalte ho. Jste ready? Tady bude skokánek, pěkně do oceánu. Tak, 3, 2, 1, teď. Běžte. Už skáčou. Běžte, šup. Já tady to smažu. Tady je tyho jednotka, která si plave tady na džungle strom. Pěkně. Hezky pěkně. Tady ty už si tady berou všechny stromy, ty vogo, no tady to je maso. Tady nebude dost dřeva. No, už se tady rozebírají loď, pěkně. Tady ten už si jde pro věci tady, nice. Ano, tady ten už chcípnul, tyjo, tomu dám druhou šanci. Takhle na začátku chcípnul, to by byla docela smůla. Jak to vypadá tady na džungle ostrově? Ten je docela populární. Je taková malá jednotka. Tady ty chudáci tady ničej to dřevo, který tady zůstalo, ježišmaria. Ne, domácí nudle, jo, to lívnul. Ne. Tyjo, co tady ten noob tady dělá? Ne, kámo, tam dolů nechoď. Tady ty tady ještě ničej tu loď. Já vám tady dám nějaký dřevo. No a tady máte taky dřevo. No a tady máš, šéfe, tady taky. Přežilo to tady ta ovce, která tady byla? Ne, nepřežila. Je někdo v dole? Tady je už někdo, tady už jsou dva v dole, už vypejkaj. OK. Tady ten už se staví k letadlu. OK. On jede v bodce, zároveň plave, OK. Co to je za buk? OK, já bych mohl trošku teďka trolit, ne? Já si dám vanish a jdeme někoho najít, koho by se mohli vytrolit. Tady ten týbek bude dobrý na vytrolení. A jem Davík One. On má ten přemýšlecí skin. Creeper? Že by jsme sem dali nějakého creepera? Bum. Ne, bacha, kámo, bacha. Proč ty zase? Co vůbec nevšim. Jakari ne. OK, no tak tady ten týpek, to jdeme za někým jiným. Potřebuji někoho na povrchu, protože chci zkusit takový jeden troll. Tady ten už má full iron, OK. Je milý to, kámo, tady to je brutální, bum. On se diví, odkud lítají ty šípy. Ještě? On už se zakopal dolů, ty joga. Tady ten, ty joga. Mroz, bum. Ne, kámo. Palba. Dobrý, šéfe, dobrý. Nejlepší stavba dostane diablok. Tak jak to postaví něco dobrýho, tak tomu dám diablok. Ježišmarja, kometa. Zkusíme ještě jeden příklad, slomeno push. Bum. Dvakrát. OK, tady ten ostrov už je celý zničený. Konec stavění. Tak jo, co to tady máš, Ek? To je srdíčko nějaký před domem, OK. Pěkný. Co to máme tady? Tady je nějaká socha. Pěkná socha, kámo, pěkná socha, musím říct. Tady ten tady má pěkný domeček, pěkně. Tady ten se mi líbí, použil jiný dřevo tady na tu výstavbu, to je docela pěkný. Pojď na mě. Tohle je moje mini auturní kuchyň, knedlíče. Ok, wow. Co byla teda nejlepší stavba, to je těžko říct. Tady ten dům byl podle mě nejlepší, hele, tady to se mi líbí. No, tady máš diablok. Všichni sraz na hlavním ostrově do 2 minut. Možná bych je tady mohl ještě vytrolit, tady už jich je tolik. Kdyby tady přibyl jeden creeper, to by snad nevadilo, ne? Všichni půjdete na Ocean Temple. Jako tým teď. Teleportuje všechny tady na to. Bum. Už jsou všichni tady, už jsou všichni tady. Ale ne, už jdou dovnitř, už jdou dovnitř. Tady ten jde pěkně na to. Já si dám game mod spektátor, ať to vidím líp. Pěkně, šéfe, pěkně, pěkně, pěkně. Už pronikají dovnitř, ty, tady je tajná mise. Ale ne, kámo, neutop se, hlavně neutop se. Bacha. Trošku se to tady laguje, ale to nevadí. Uvnitř chrámu jsou 4 diabloky. Tady jsou ty diabloky. Tady jsou ty diabloky, bach. Ole, ne, tady te... Ne, kámo, bacha, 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 ne. Na něm jsou 4 lasery. Tohle není dobrý. Objekt, zavřel si dveře. Před sebe, nice, ok. Jo, už tady nic není, Mě by zajímalo, kdo je má. Byly tam, myslím, 4 diabloky a 4 gold bloky. To je jako docela dobrý. Kolik tady máme hráčů, už jich tady moc nezbývá. Co je tohle? Co to je, kámo, co to je? To je L? Tobě dám uhlí. Co to je tady to? Sépiák ze Spongeboba. Ok, už se zavírá border, Za 1 minutu zapnu PvPčko. Tak jo, teďka to začne být napínavý. Hej, já mám stavbu v borderu. Tady to je pěkný, ty vogo, to je pěkný, ty jsi přidal zahrádku. Tak to je diablok číslo 2 pro tebe. Nádhera, kámo, nádhera, jako potlesk. 3, 2, 1, teď. Už je zapnutý PvPčko, už se může fajtit. Wow, tady to vypadá na akci. Že by, nikdo nechce fajtit. Tady je nějaký mír. On nasednul k němu do letky, ok. Kdo dá kill, dostane 3 golden apple. Někdo dal kill teďka. Tanker, nice. Tanker jde znova na to, on se zasek na loďce. Pěkně, pěkně, ještě ho nechám, tady to je pána napínavý souboj. Souboj v plavání. 1, 2, 3, máš tam zlatý jabka, šéfe. Ale ne, on utíká. Zdrhej, šéfe, potop se dolů. Zdrhej. Ale ne. Musím vypnout PvPčko. Pár lidí umřelo. Ale... co to vidím? S bohem. Naschledanou. Nice, už to tady vypadá. Ten už tady těží obsidián, wow. Ok, už to tady začíná být zajímavý, už tady není moc lidí. Já si dám lomeno V, co bychom se mohli dát za troll? Lomeno pumpkin head. Dýně na hlavě, wow, ty jako výborný troll. Nedávej mi pumpkin. Chest, boom. A tady bude golden apple. Bum. Tady nahoře. Nahoře je diablok. A 2 golden apple. Už tam lezou. Ale ne, to míno, ty, on tam bude první, má dost bloků. To je otázka. Ale co kdyby nahoře byl ještě i creeper? Creeper je moc. Zombie, bacha. Bacha, další, bacha. Spavnout vidra? Ne. Nikdo nechce spavnout vidra. Všichni do ruky kelp. To je tady to. Tady to podvodní, jak se tomu říká. Chaluha. Už si jdou proto. Mají to v ruce, má v ruce. Tomíno, stůj. Já to nemám. Tomíno, ne. On to nemá, on má full dia. Já to nedostal. On neví, co to je. On nevěděl, co to je, takže seberu mu 2 zlatý jabka. Zapnu PvP za 30 sekund. Tady celá aliance teď jak 3 lidí, ok. Co když jsem jim tam spadnul creeper, huh? 3, 2, 1, teď. Už je zapnutý PvPčko, někde tady bude akce? To je tým 4 hráčů? What? Dodá kill, dostane golden apple 3. Tady se fajtí, ale prutuje se tady. Někdo dal kill. Tam vypnu PvPčko, PvP vypnuto. Pozbnuto. Kometa, kometa, tak, ty jsi dal, ne, bacha, láva, bacha. Ty jsi dal ty 3, já ti dám teda golden apple, 1, 2, 3 na, ne, dobrý, má je on, ať už to skončí, sire. Ok, spawnu vidra, připravte se, tady dělají lávový ty volupády, ježišmarja, 10 sekund, já si připravím vidr, tady to je brutální, soul sand, 3, 2, 1, teď. Bum. Ale ne, bacha, hoši. To je další full dia týpek, ok. Tyjo, tady ten týpek dostává, bacha, kámo, bacha. On bude tady jenom stát, halo? Vidre, halo, něco dělej. Halo, tamhle jsou lidi nahoře. Halo? Vidre, Co to jako je? Tak já ho zabiju. Tak. Málo ty jako výborný vidr. Bum, úplně minimální border bude. Tak jo a jedem. Zapnu PvP. Teď. Ale ne, už to tady končí, už to tady končí. Už se padá. Tady jich spadlo tolik. Tady se fajtí, pěkňouši, pojďte na to. Fandím tady tomu z letadla, s tou helmou. Ne. A, ok. O, teďka jde rychle, border. Teďka jde hodně rychle. Tady se fajtí, ale ne, tady ten tým jde na něj. To je chudák. Ne. Já ho teleportnu, Pojď sem, ne. Sorry. Ale ne, tady jsou mimo border, hoši, bacha. Ale ne, oni umírají. Oni umírají tam ty. Oni tam nemůžou doskočit. Oni včas neskočili nahoru. Poslední dva. A to tady musím zavřít. Zavřu to tady. Počkat, kde je Morels? On je v podzemí, poslední tři. Pardon. Tady ty už jdou fajtit, o. Tady ten zdrhá Kumar.cz. Pěkně, ty vole, pěkně. Ještě je tady v podzemí. Tady je Morels. Co tady dělá, šéfe? Poslední dva jste. Teleportní mě ven plus. Morels, SirYakari, pojď sem. Zavíráme border, zavíráme ještě víc border. Na, vem si bloky. Už na něj skočil, Je to tady finální akce? Kumar vyhrává. OK, nice, tak GG, Kumar vyhrává. Náš ostrov smrti. Gratuluju. Řekni něco do videa, 4 slova. Mají pěkný skin, nice. 1v1 o členství. Když prohraju, koupím ti členství. OK, týpek mě ještě vyzývá na souboj. OK, týpek, tak ještě nekončíme, pardon. Pojď sem, že by... yes. Nice. Tak 1v1 s vítězem jsem vyhrál, OK. Dejte odběr, pápa. Tak já, díky. Myslím si, že se to docela povedlo, ty vogo, ostrov skončil docela zajímavě, no, musím říct. Doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, dejte odběr, hola hej, like mi dej. A uvidíme se příští středu, pátek a neděli. Naschledanou.